České republice je aktuálně registrováno přes 200 politických stran a hnutí. Jen několik z nich má reálnou šanci dostat se do Poslanecké sněmovny a něco prosadit. Aby měl váš hlas ve volbách smysl, nenechte jej propadnout. Jen silná ODS dokáže prosadit snížení daní a zvýšení mezd. Jen silná ODS dokáže odstranit zbytečnou byrokracii. Jen silná ODS dokáže zastavit populisty a komunisty. S ODS máte jistotu, že váš hlas nepropadne a bude mít smysl. Jsme číslo jedna v boji s byrokracií. Jsme číslo jedna v boji s vysokými daněmi a v ochraně živnostníků a malých podnikatelů. Jsme číslo jedna pro ty, kteří si váží svobody. Jsme číslo jedna ve volbách do Poslanecké sněmovny. Jsme ODS.